Wenn man da gesehen hat, ist schon jetzt. Užalně jsem vám postelí, no. To je v píči, kámo. Jak můžu ze 100,5 goldů dostat, kámo, jenom 50 stringů, co to je za sračku, kurva. To je v píči, no. Já jsem měl jenom 5 postelí a onak ještě sletěl nízko, tak já jsem tu první musel odpalit random, abych tam vůbec mohl položit tu další. Už by pak byl moc nízko. Takže bohužel no. Takže jsem měl jenom 4. S tím, že ještě prostě jsem se podíval na Endermana. Ani nevím, kde kurva. Ale asi někde jo, když po něm šel. Bohužel. Také bohužel mám postelí, no. Škoda, že jsem si do píče nevzal to. Jsem si měl vzít udělat nůžky. Protože kdybych ostříhal ty ovce, místo toho, abych je zabil, a bych měl toho. Tak bych měl... víc toho. Víc vlny, no. Akorát, že prostě bohužel je... jsem neměl na nůžky, no. Nevadí, doči čas, 25 minut, to je zlepšení minuta, co to je za sračku, která mám pod 20. Dáma přišla pro rehala. Kdy stream, ok. Tak pohodě. Já jsem to usnadil retro, nemusíš klikat tam vpravo nahoře na ten křížek. To máš zač. Kam můžu hitovat toho kokota? Ok, mám docela dost toho, to mám postelí. Co to halo, mančo, co to zaslouží postih skurvenej. Musí zvonění. Nějaký dřevo ještě kurva. Halo, můžu. Dobrý. Třeba kurva nějaký perfektní seed. To už se mě ten blind travel, to bylo celá na piču blind, já jsem měl 800 bloků, kámo. Co nějaký perfektní seed, ať to může dát pod 20, nebo ať aspoň to může dát po těch 22. 25 minut je sračka, kurva. To není ani prostě pod 25. No tak mohlo to být 25, ale na mě jsem postala. Aha, vy ale to je, takže chceš jít další. Co vysoko. Okay.
Halo, kde to je? Kolik mám to iron? Píči, málo. To je dosa někde přede mnou. Jo, aha, to je takhle. Počkej, to musí tady, ne? Jo, ukáž. Třeba kejvku na iron, je to kejvka? Není, je to pole jenom, jo? Dobrý, máme dosa ironu. Dá 2, 4 mám akorát, nice. No, jsi starší jako váš, tak píču z retro, no. Dobrý, nebude to někdy fat stream, ale zmrdám, nemám na to náladu. Kaps to nedělá převý, jaký to a požili jste dva postižený kokotě. Dám crafting kurva, tady. Kurva, no to nevadí, tady máme save light pořád. Ty pičo, v klidu s těma sídama dneska, ty vole, hoši, ne? V klidu, borci, dneska s těma sídama. V klidu, ne, ty vole. Dobrý. Je dobře, aspoň na všechny na sebe nabejtím. Rovno jim tady hodím bloky, to je hodně dobrý. Že bylo 200 IQ tohle. Fortress nevidím. Oh, co to je za seed? Oh, ok, ok. Tu se mi tam přimotal nějaký setlej seed, ne? Holy, ok, konečně mám do píči dobrý seed. Konečně mám kurva dobrý seed. Konečně do píči. Konečně. Konečně mám fashion, kurva. Konečně. Tradujte. Je někdo dole? Není? Na. Tady máte. Jsem miskliknul, neva? Ježiš, já miskliknu prostě omylem. Dobrý, to nevadí. Ok, tam je Fortress. Ok, vypadá, že jsou na správné straně. Dobrý, běž trajdi dále, brácho, už. Už to uklidni, ježiš. Už to sklidni. O, po 20 minut, záleží na blind travelu. Už to sklidni, ale kam opřežu po mně. A, už. Už? Jste v klidu? Dobrý, vypadá, že už konečně. To jsou perly, boys. Kde jsou perly? Tady jsou perly, nádhera. Ok, obsidian, ještě obsidian. A poťáky, tady. Nice. Ok, stringy nepotřebuju, konečně mám dost postelí. Se jenom musím vymlouvat. Když chcípnu na drakově, jak jsou prostě slabý. Ok, vy jste asi hodně pohazovali dolů, co? Ještě 3 obsidiany, boys, 3 obsidiany, no tak.
Musí tam dělat třeba předány, jasné, hit goldu jak namrdáno. Tady ještě je gold, halo. Sekla se mi hra, dobrý. Nevět, poslední obsidian na lívem. Já mám docela málo perel, kurva. Proč mám jenom 16 perel? Tyba, to je hodně málo perel na to, kolik mě ty koko dávají vždycky. No, tak dám s tímhle, no. Ale to je teda hodně málo perel. Jo, na to, že vždycky mám 40 perel. To je teda hodně na píču. Nevadí, no. Musíme jít s tím, co máme. To je teda hodně málo perel, ale jakoby no. To jako na to, že ty koko tady... Já mám vždycky s 1000 perlama, tak tohle je hodně málo perel. Tam co hodíme? Jsou mobky. Tak si tam to hodím a půjdu na safe. 100 trefin teda. Yes, perfektně, ok. Kde máte jakoby nějaký spavner, hoši? Tady? Nádhera, double. Ty pičo. To vzal ty vole po hlavě takzvaně. Hej, okay, nice. Mám docela i hodně dobrý souřadnice na blind travel, tady. Počkej, než tak jak zkusí hlavně. Do drán, kolik máme? 12 minut. Jakoby tohle je úplně stejný run, jako když dělám ty, že jo, ty setlý seedy prostě, jako tady záleží na tom blind travelu. To prostě hodím a budu 100 bloků od strongholdu, anebo 1000. Jako, takže, teď už je to jenom o štěstí. Jako do teď to bylo o štěstí a teď je to ještě víc o štěstí. Třeba bych 7, no. Tam jsou 3, ale tam, já tam nemůžu hodit perlu. Kdybych měl hodně perel, jako vždycky, jak tam hodím perlu a vyjeboje, ale prostě... Tolik perel, kámo, z bridžovýho besňu je extrémně málo. Ještě ty otravuj, ty vole. Otravnej mob, kámo. To je extrémně otravnej mob. To hodím na sebe, takhle to dává větší čas, ne? Yes, bingo. Ale jedu, co se děje? Potřebuji aspoň 7, kámo. Na poslední portál zatím. No, jednu to teda tady, no. Jebnu to a uvidím. Hej. Dobrý, budu to i riskovat, ať nedopadnu jak exkluzí. Jdu pryč. Kolik tam máme? 14 minut, ok. Jsme docela daleko, ty vlastně to mohl možná hodit ještě trošičku líp, no. No, nevadí. Ještě poběžím dlouho. Jsem mohl hodit trošku líp, jsem se měl jít aspoň na 150, no. Jsem to sral trochu, neva? Jako, budeme běžet tak snad 500 bloků max. S kahubájem, jako dobrý, tady musím hodit paru. Takže vejsi čas.
jsem trošku měl jít to, no. Jsem měl ještě trošku jít tam. Že jako dneska ty vole dva světy, já se chtím oba, to je insane, no. Jsem posral, jako doufám, že to budu mít co nejblíž, no, ten portál teďka. Jako potřebuju to mít na těch 1300-400, no. Teď už mám postele, teď jenom potřebuju, kámo, najít ten portál. To je v píči, prostě zrovna, když nemám postele, ten minulý svět, tak prostě jsem měl docela dobrý blind travel a tu místnost jsem našel doslova za minutu ve Strongholdu. Ani to nemožná. OK. Já nemám moc jídla. Tím jak házím perle asi. Co málo jídla, kurva. Co scary. Co zabíjí nějaký ovce nebo něco. To správně, to je hlavní. Tady vidím si šlofíčka asi rychlýho. Ať nejsou mobové a jsou víc ty zvířata. Potřeba bych nějakou krávu, no. Random seed. Jako random seed, ale byl úplně stejný jak ten dobrý, no. Prostě mě, spavnul jsem se v vesmíru a hned vedle byl Fortress. Jediný unlucky tohle ranu je, že jsem fakt měl dostal hodně málo perel. Počkej. No, ještě pořád rovně, jo. Já jsem dostal strašně málo perel, což je hodně na píču. Samozřejmě záleží, jaký budu mít teďka tenhle blind travel, no. To záleží v těch dobrých ranech, no. Prostě věc, na kterých záleží nejvíc. Kolik máme čas? 17.07, okay, mám vodu, to je hodně dobrý, aspoň něco. Okay. A nemám fakt ty vole jídlo, kámo, to je solidně v píči. Halo, můžu... Dobrý. Jestli už mám správný X-ko a potřebuji jenom dojet třeba na 2000 bloků, tak to je hodně dobrý. A jestli ještě pak budu srovnávat X-ko, jak to je dost na píču. Aspoň berries. Dvě, let's go. Save of the day. Ta si naházel, ale jako já mám oči dost, ne? No, dost, no. Pořád rovně. Tak to bude někde na té pláži, až hodím další, no. Není to ve vodě, což je hodně unlucky. To mě mohlo sejmout strašně moc času. No, to tady fakt není, já budu muset ještě srovnávat, kámo, ze X-ko. 19 minut. Okay, tak to tam vyzkoušet. Ty pičo, no. Pukne, no. Ještě mám poušť, takže tady nemůžu mít ani žádný zvířata na jídlo. Ty vole. A to bylo hodně a pičo blind travel. Jsem měl jít na jednu souřadnici aspoň na 150, jsem to posral trochu. A hlavně nejhorší je, že ne... Prostě ty vole, jak je to možný, kámo. Kolik je na bridgeovém bastionu goldu, tak dva staky a z dvou staků mám, kámo, 20 perel, ani ne. Třeba nějaký bloky. Wow, ty vole, to je fajná. Jo, nice, máme to. Kolik máme? 20 minut, okej. Okay.
Dobrý, hlavně, že to máme, hlavně, že to máme. Tady někde to bude. Ještě. No, no počkej. Ono to nemusí být tady, kámo. Jo, je to tady, je to tady, je to tady. Okej, okay, okej. Okay. Potřebuji trefit 4-4, ale. Tady je 4-4, jo? Okej, okay, no. Když říkáš. Okej, okay, takže mi jedna praskla, mi nevadí. 4-4 je... Tady. To safe. Snad jo. To je fakt strašně málo toho jídla, kámo. Nesmím se nechat od ničeho hitnout v tom strongholdu. 21 minut, ok. Musím hlavně hitnout tenhle kbelík. Nechci to vypadat, že cheatuju ještě víc, ty kokos? Kurva. Píče. Český Minecraft speedrun cheater. Zas a znovu zasahuje. Pojď sled, dej mi to PB, dej mi to! Teď mám postele, teď je to jenom o tom, kdy sletí. Okay, let's go. No, mohl bys sletět, kamo, insta. Pojď, sleť. Já bych se chtěl vystavit nahoru, ale nechci se to dělat, když je přímo nade mnou. Au. Tady je ta sračka. Pak nechci podívat žádnýmu. Švihám míši, abych se fakt nepodíval žádnýmu Endermanovi do očí, kámo. Nezhodně! Kinda lucky. No slide, no tak. New PB, let's go. Finally, ty vole. Finally. 23:33 in game time. Jsem ale resetoval timer, takže rychle tam je 16 minut. Finally, ty pičo, kámo.